Ahoj, vítám vás opět na kanálu Make Pro. Dneska tady pro vás máme už poslední díl z naší přestavby Prusa MK4S na Prusa Corvan a tím celou sérii završíme. Chybí nám zde dvírka, ty průhledné bočnice, LCD display a pár maličkostí. Tak se nebudeme zdržovat a pojďme se na to podívat. Já už jsem si mimo kameru z všech těch dílů sundal ty folie, takže se nedivte, že tento krok budeme přeskakovat a jdeme si připravit první část dílu. Takže zde máme připravenou horní část, ventilační dvírka, připravíme si k tomu příslušné šrouby. Musím říct, že jedna z věcí, které mě trošku zarazily, bylo, když přišla ta předchozí tiskárna. Nevím, jestli už to není trošku jinak, ale vlastně Prusa u těch tiskáren dělal to, že na nich byly ty folie na těch bočnicích, které byly zadělané těmi cvočky a šlo to spod nich špatně sundat. Tak nevím, jestli to stále tak rozesílá. Samozřejmě kvůli nějaké ochraně to chápu, ale bylo by dobré, kdyby v tom byla nějaká dírka, aby to šlo líp sundat. Možná to není technicky možný, těžko říct, proč to taky udělaný, ale to je taková za mě trošku škoda, no. Museli jsme si některé ty nity rozdělat, aby jsme se vůbec pod to dostali a zvládli si tu folii spod toho vyndat. M310 RT. Už nám postupně ty jednotlivé pytlíčky se krásně vyprazňují tím, jak se blížíme do finále. Tak, folie máme sundané, to jsme si říkali, a jako první si vložíme ten vnitřek. Já si to posunu, abyste na to viděli. Tak, dáme si to sem a vložíme si tam tak. Ten díl bude krásně zaprášený, ale s tím se nedá nic dělat samozřejmě. Já jsem si to položil na ty šrouby. Tak. Vložíme si ty vložky na ty šrouby. A roztočíme si je skrze tyhle podlouhlé dírky. Tady ještě jsme se nedostali k vylepšení trošku, ale plánujeme, že na obě ty tiskárny, ať už na tuhle nebo na tu, co máme, si přiděláme nějakou značku, která nám bude koukat před tiskárnu, jestli to máme zavřené nebo otevřené, což se do budoucna bude určitě hodit. Nyní si posuneme hlavu extruderu a můžeme si vložit matičky na šrouby. Teďko přemýšlím, jestli jsem přeskočil nějaký krok, nebo jestli opravdu jsme to neměli těmi nity přidělávat. Já si trošku myslím, že jo. Asi ne. Tak nevím. Ale můžeme si chytnout vevnitř tiskárny. Tady, co opravdu doporučuji, je vzít si na to tady nějaký 5 mm, nějaký nástroj s 5,5 oříškem, abyste si to nemuseli držet kleštičkami, protože to není ono. Zde máme Torxy. Koukám se do návodu a ne co utahuju. Tak, teďko ty šroubky musí dotáhnout tak nějak akorát, vlastně jako docela pevně, ale zároveň, aby šlo šoupat s tou ventilační, s tím posuvníkem ventilačním, ale zároveň, aby se nám neotvíral samovolně.
Máme to šroubováno. Jde nám to hezky. A vložíme si nýty. Máme zde 4. Máme si vložit ty přední. Dobře. Ty boční se tam asi nevkládají. Jasný. Tady píšou, že by měly stačit tyto 4 nýty. Nevím, jestli je to kvůli vibracím, ale vložíme tam teda jenom ty 4. Ty boční tam dávat nebudeme. Nyní si připravíme další 2. Tyhle ty průhledné díly a další nýty. A navkládáme si je na ty boční části té tiskárny. Takhle pootočím, abyste to viděli. I přesto, že na kanále MakePro děláme různá videa a recenze na produkty, se kterými denně pracujeme, tak tato videa nejsou naší obživou a děláme je pro radost. Jako MakePro se zabýváme audiovizuální produkcí, a to především natáčením videí, focením, ale i livestreamy. Protože děláme věci, co nás hlavně baví, tak se zabýváme i režií konferencí, jejich ozvučením a svícením, prostě technickým zajištěním eventů. Máme za sebou klienty jako Metrostav, Taste, OK System, Škoda Auto a mnohé další. Pokud byste rádi i vy na některou z těchto oblastí našli spolehlivého partnera, tak koukněte k nám na web a napište nám. Rádi vám pomůžeme i s vaším projektem. Tak, tady si zarovnáme s těmi dírami, co máme na tom, si zarovnáme takhle s tiskárnou. Jde to tam oběma stranama a začneme si zachycovat postupně těmi nýty. Zase tohle je díl, který teda na druhé straně, ne na této, musíte rozebrat při instalaci té vnitřní kamery, takže doporučuji, pokud si ji plánujete pořídit, tak ji pořídit před stavbou, abyste ji tam rovnou mohli naimplementovat, nežli to celé složíte. Tak, máme jednu stranu. A to stejné uděláme na druhé. Tady se ty nity strikají do všech otvorů. A nyní se jdeme vrhnout na LCD. Tady upozorňuji, pokud máte starší typ LCD, je tady pro vás platný ten část B, takže XLCD-B, protože máte starší LCD z MK4 a tudíž máte trošku jiný postup té montáže, takže si zvolíme tu variantu B a připravíme si pro ní díly. Takže si připravíme, to ještě kousek posunu, takto. Připravíme si LCD, připravíme si kryt. Tady je zajímavé, že ten kryt je tištěný. Já si myslím, že těch starších LCDček bylo tak málo, že pro ně tisknou ten kryt. To je zajímavé. A zadní držák toho LCD. My zde máme, tady je samozřejmě původní kolečko, ale tady je kolečko nové, vstřikované, ale my si použijeme naše původní s oranžovou částí. Tak, nyní šroub 3x8 ST Black, 4 kusy, takhle 4. Zbylé vložíme do pytlíku. 2 matice. Tady ten Faston díl, ten máme z MK4SK. Opravdu těch dílů, co se použilo, je minimum. Hodně dílů je nových. A jednu samojistnou matici. A mělo by to takhle být vše. Tak, nyní si vezmeme tento díl, vložíme si tam tu samojistnou matici. Ten nylon té matice směřuje dovnitř. No a to si dejte pozor. Pořádně si ji tam zamáčkněte. USBčko nám musí směřovat směrem tady k tomu otvoru pro USB. Takhle si vložíme. Nyní si uchytíme
Já jsem si nepřipravil M3x6 šroubky, takže zase zbrklost. M3x6 mají být 3 pro tento krok. Nyní si chytneme teda ten k tomu tím šroubkem. Pokud se nepletu, tak konkrétně tento šroub jde do té matice. Nám se povedlo ho trošku vohnout, tak si to vohneme maličko zpátky. A jdeme na další část. Nyní si vložíme kryt. Tímto způsobem. Vidíme, že to máme stále moc vohnuté. Tady ty šrouby se utahují opravdu stěžka, protože se utahují do plastu. Takže to je samořezné. Když jsem přemýšlel nad tím, proč začal používat průšaty samořezné v tomto místě v tomto umístění na tiskárně, ale zase asi vědí, proč to dělají. Tak, zase utahujeme do plastu, takže velice s citem. Já mám stejně ten vzhled těch tištěných dílů rád, takže mi vlastně ani nevadí, že jsme museli použít ty tištěné. Zde si vložíme ten čudlík. Tak, máme ho tam vložený. A můžeme pokračovat dál. Máme ty dva šroubky, které jsme měli připravené, maticí a jeden z posledních železných dílů. Matice si zatlačíme do otvorů. Musíme si pomoci nějakým menším busem. Nebo zase těmi kleštičkami, tak jak v předchozích dílech. Nevím, jak to půjde tady. A vypadá to, že docela obstojně. Ty matičky je potřeba mít opravdu správně zasunuté, jinak se tam s tím šroubem nedostanete a je to pakárna. Ty šroubky se tam nešroubují úplně až na doraz. Ten nám tam nejde. Ještě kousek posuneme tu matičku. Tak. Ten šroubek by tam měl jít lehce, protože to je do železa, do té matičky, takže to neměl být téměř žádný odpor. Tak, necháme si tam mezírku, protože se to nasouvá na tento díl. Takže si ten displej vezmeme, nasuneme si ho. Vlastně tato část, taky zajímavost, to je jedna z věcí, která se musí smontovat, když si koupíte postavenou tiskárnu. Takže když vám přijde postavená tiskárna, tak tady ten displej, vlastně on je teda hotový, on je sešroubovaný, ale nasouváte ho do tohoto a připojete si ho tady na ty vaše připravené kabely. Nyní máme utaženo a můžeme si připojit zem. Tady to si pamatuju, bylo složité, já jsem si nechal ten kabel chytře volný, takže by to nemělo být tak těžké, ale teď si připojíme ten kabel toho LCD displeje. Dejte si pozor na orientaci a kabel té země, uzemnění. A když máme obojí připojené, tak pokud se nepletu, nasuneme si směrem z jedné strany na tiskárnu a z druhé a mělo by to jít krásně vsunout. Paráda. Já si zkontroluji, jestli jsme se tam něco neskřípli. Když se blížíme do opravdu úplného závěru stavby, takže si
připravíme tady těsnění, které nám drží teplotu vevnitř tiskárny, pardon. Zase si to trošku odmastíme. Takhle si tu tiskárnu mastíme a můžeme si na to vrhnout. Vezmeme si ten kratší. A začneme lepit. Těsnění si lepíme vlastně zhruba šířku toho těsnění do strany a pak podél kraje. Mělo by na té druhé straně vyjít stejně. Tak, pak si vezmeme to delší. Bacha daj na tu vrchní část nevzít to dlouhé, jo? To nejkratší z nich a poté ty dlouhé na boky. Tak, tady nám zbyde trošku navíc. Tak si to odřízneme. Vyhodíme. To stejné na druhé straně. A zase si odřízneme přebytečný konec. A můžete odstřihnout, možná to bude jednodušší. Tak, zkontrolujeme, že máme nalepeno a jdeme na další část. Nyní si připravíme poslední dva tištěné díly, k nim magnety, dvakrát matici M3 NS, tu čtvercovou. Matice si vložíme do otvorů a zároveň magnety. Na orientaci nezáleží. Dobrá zpráva. Magnety se tam mají vložit až na doraz, ten tam šel lehce, tomu trošku pomůžeme. Tak. Vložíme si do připravené díry. Magnet nám to tam krásně drží, ale musíme si stejně přidřet. Jo, v této části, pokud byste chtěli, tak můžete rovnou ty dvírka si dát na druhou stranu. Tiskárna má tu možnost, taková šikovná věc, na kterou jsme zvyklí třeba od lednice, vlastně můžete otvírat ty dvírka odsud, anebo případně i z druhé strany. Takže kdybyste chtěli a věděli už teďko, že budete potřebovat otvírat ty dvírka obráceně, tak ten postup tady v tomhle části té montáže udělíte opačně. Takže byste ty magnety nedali sem, ale dali byste si je na druhou stranu. Tak, máme ty magnety a teď nás čekají panty. Čtyři pantíky a M3. Dvakrát. Myslím si, že zbytek těchto dílů jsou spare parts. Můžeme vložit do našeho kalíšku a můžeme začít montovat. Vložíme si pánt zase, jo, tady byste si vzali ten pánt a místo tam byste ho umístili na tuto stranu, kde máme teď ty magnety. Takže si utáhneme. Je zajímavé pozorovat, které díly jsou ještě dobré pro 3D tisk a které se vstřikují. Třeba tento byl zvolen, že se bude vstřikovat. Jsou v něm i závitové vložky, které teda samozřejmě jdou vložit i do 3D výtisku. Naštěstí se mi povedlo to tam vložit správnou stranou. Ten vrchní ovšem ne. Ten jsem tam vložil obráceně. Bacha, tady na těch čepech je náběžná hrana. Takže abyste to tam strčili správnou stranou a šlo vám to tam krásně nasunout. Tak.
Kleštěmi jsme si pomohli to tam vložit. Kolíčky jsou krásně zasunuty. Nyní si vezmeme dvírka a tenhle ten držák a šroubky M3 5RT. Máme 4, super. Sundáme si folie, to už jsme si udělali, jak jsme si říkali. A nyní si vložíme takto vložíme do pantů. Musíme všechny oba ty panty najednou, jinak se nám to tam nepovede vložit. A zjistíme si šroubky. Zase je to akrylátové, na podobném materiálu, tak si to neutáhněte moc, abyste si to nepraskli. Tak sundáme si tady ochranu těch samolepících pásků a můžeme si přidělat na pant, teda na ty dvírka. Teď se vám může stát, že vám to nebude dolívat, že jste si ten displej zvedli, ale stačí ho zasunout zpátky a máte hotovo. A nyní, když máme tiskárnu složenou, tak nás čekají kalibrace. Tiskárnu v této fázi máme kompletně složenou. Jako poslední kapitola v návodu nás čeká kalibrace a seřízení těch os XY, což máme tady takové dvě. Tady máme dvě dírky, já tam nevidím, tady máme jednu a na druhé straně druhou. Tak těmito otvory si naladíme řemeny, takže jejich správné napnutí, to zvládnete s pomocí telefonu, je to tam všechno krásně popsané. A úplně na závěr je kalibrace, instalace firmwareu Prusa Core One. Tím, že jsme na začátku si zkontrolovali, že tam máme správný firmware Prusa MK4S, takže se nám to krásně transformuje na Core One. A ta samotná tiskárna nás pak provede celou tou kalibrací. To už tady na videu dělat nebudeme, možná do budoucna připravíme nějaké video všeobecně o kalibraci tiskárny, ale Prusa má v tomhle ohledu tu kalibraci opravdu přímočarou, jednoduchou, takže myslím si, že tam není důvod, proč byste to nezvládli. Ti z vás, kteří viděli všechny díly, tak jsem velice rád. Jsem rád, že jste to s náma prošli, zvládli jsme to za zhruba asi 7 hodin čistého času. Vy ty díly máte trošku kratší, protože jsme vám některé fáze zrychlovali, ale dá se to stihnout za 7 hodin, takže myslím si, že to zvládnete i za celý víkend úplně s přehledem. Já všem těm, kteří zhlédli všechny ty díly, děkuji. Doufám, že vám byly nápomocné ty videa, že jste se tam dozvěděli nějaké užitečné věci, případně jsme vám osvětlili něco, co vám nebylo jasné. Já vám moc krát děkuju za vaši pozornost, děkuju za to, že náš kanál odebíráte, pokud ne, tak začněte odebírat, lajkněte naše video, případně ho nasdílejte kamarádům, které by mohlo také zajímat. Mějte se hezky a mějte příjemný den.